sepisuje posudky pro soudy, které jsou často důležitým vodítkem pro usvědčení vraha. Vysvětluje tak medicínu lidem s právnickým vzděláním. Řeč je o Miroslavu Hirtovi, který je hostem našeho vysílání, a také o absolventu lékařské fakulty a přednostovi ústavu soudního lékařství. Dobré odpoledne. Dobrý den. Máte za poslední dobu nějaký případ, který vás zasáhl víc než kterýkoliv jiný předtím? No, vzhledem k tomu, že dělám povolání takové, jako dělám, tak tam nejsou případy, které by mě zasáhly víc nebo míň, ale každého normálního člověka prostě zasáhne úplně každý případ. Protože když si uvědomíte, že u nás jsou lidi, kteří jsou mrtví a přitom úplně zdraví, a jenom nepříjemnou shodou okolností měli ten den takovou nepříjemnou záležitost, že skončili u nás, tak to nikdy člověka nenechá lhostejného. Prostě každý případ je tragédie a je to velká tragédie. Zvlášť velká tragédie je to v situaci, kdy třeba musíte příbuzným něco vysvětlovat. A ono opravdu dost těžko se vysvětluje matce, která přijde a položí vám otázku, proč mě sem vůbec voláte, když ten náš kluk ráno v 6 hodin úplně zdravej se dal na motorku. Co jí chcete říct? Možná to je právě potom těžké. Možná právě proto je to profese, kterou asi nemůže dělat úplně každý. No, musí si to, na to člověk zvyknout a hlavně se to musí naučit, jak s těmi lidmi jednat. Protože tam vlastně emoce naprosto nepřipadají v úvahu. Vaše pracoviště je největším specializovaným pracovištěm tady v Česku. Kolik ano. těch případů za rok zvládnete? Za rok děláme asi 2000 pitev, což je nejvíc v republice. Vy už jste několikrát v minulosti zmiňoval, že ten mediální obraz vaší profese není úplně reálný. Co vám nejvíce, jaké ty okolnosti jsou nejvíce prostě? Tak samozřejmě jako povolání je to velice atraktivní. Protože ať si vezmete jakoukoliv detektivku, film, divadlo, knihu, televizi, všude v detektivce vystupuje více nebo méně soudní lékař. Co mě tedy vadí, a co mě vadí, musím říct rozčiluje, když jsou tam naprosto nereálné závěry, že někdo dělá, hlavně co se týče doby smrti, ano, zemřel mezi 3:30 a 4:00 ráno, dneska máme pátek, bylo to ve středu v noci, to je strašný tady tohle. A přitom to vidíte pořád a pořád. Ti režiséři, je málo režisérů takových, kteří si vyberou poradce, aby jim poradil aspoň nejzákladnější věci, aby jim nevykládal něco, co se někdy, mezi dvěma světovými válkami někdo napsal do detektivky a po té době se to pořád stále a stále opakuje, což je věta, co jsem vám říkal, zemřel 2:30 ráno a víc vám řeknu po pitvě. No, co se týče doby smrti, nic jim samozřejmě neřekne, protože tam nic víc neví. Tam jsou důležité ty základní úkony, které se dělají na místě. Takže se občas u televize dokážete rozčílit? Já se na televizi dívat nesmím na detektivky. Mě žena zakázala se dívat na detektivky, protože já přijdu a prvních 5 minut řeknu, ježišmarja, co se to tam zase vykládá? A moje žena mě řekne, a ven. A nebudeš se se mnou dívat, já z toho nic nemám. Potom mě řekneš ve čtvrt filmu, kdo je pachatel, a já to nechci slyšet. Což jsem měl několikrát, já se na to nedívám, ona ano, máme každý svůj klid. Takže tato profese je složitá i v mnoha jiných ohledech. Ale ne, to já si dělám graci samozřejmě. Přesto, proč jste si ji vybral a možná kdy už vás třeba během studia někdy ve druhém, třetím ročníku napadlo, že tady se chcete věnovat právě? Já jsem začínal na patologii. Začínal jsem na patologii, protože jsme měli výborného učitele a profesor Rejtár. A to byl člověk, který byl jednak lidsky obrovský a jednak byl velice chytrý. A měl laboratoř a mě to tam bavilo. Takže jsem se tam k tomu přihlásil. 19 let jsem tam zůstal, potom jsem přešel na soudní lékařství z patologie. Ono totiž není možné zaměňovat patologii a soudní lékařství. To se zaměňuje jenom v úplně nesmyslných amerických filmech.
a ty zásadní rozdíly, kdybyste měl říct jeden bod a druhý, jaký jsou ty zásadní rozdíly? Prosím, ještě jedno. Jaký je ten zásadní rozdíl, kdybyste měl říct jednu věc? Patologové v první řadě dělají, se zabývají případy, které se týkají chorob. My se zabýváme případy, které se týkají traumat. Ale to bývalo dřív, když jsem já začínal. V dnešní době už patologové v podstatě jejich pracovní náplň jsou biopsie a diagnostika, bioptická, histologická. Tam ty pitvy těch zemřelých, to je velmi na ústupu. U nás to tvoří hlavní náplň práce, pořád. Možná připomeňme, v jakém roce jste absolvoval lékařskou fakultu? Já jsem absolvoval v 74. roce. To znamená, že jsme měli 70 let po promoci včera večer na Santonu v Brně. Teda já nesmím říkat Santon, je to reklama, že? To teď vůbec nevadí, už jste to řekl. Ale tím pádem jste studoval i během 68. roku, což byl neveselý rok nejen pro... Já jsem začínal v 68. roce. Já jsem maturoval a dělal jsem přijímací zkoušky na jaře v 68. roce, kde probíhalo Pražské jaro, takže obrovské nadšení. A na fakultu jsem nastupoval 6 týdnů po tom, co přijeli Rusové s tankama. Takže já jsem přišel z malého města Sivančic do velkého města Brna a myslel jsem si, kdo ví, jak to tady nastupuji na univerzitu, je to obrovské učení, obrovská věc. A ono tady stávky, univerzita zavřená, my jsme stávkovali, spávalo se na fakultě. Tenkrát jsme ještě věřili, že třeba policie nemá přístup na akademickou půdu, kdyby tam chtěli, tak tam trhnou ze samopalama a jim všechno jedno. Ale oni tam tenkrát opravdu nechodili. Takže jsme tomu věřili a učit se začalo v podstatě tak někdy na konci října, začátku listopadu. Takže to byly moje začátky. Žádná škola. Stávky. Vy stále na lékařské fakultě působíte, učíte mladé mediky. Ano. Co zásadního, kromě samozřejmě těch znalostí, jim chcete předat profesně? No tak v první řadě znalosti, samozřejmě. Ale protože jsme tam všichni učitelé, tak samozřejmě se snažíme vychovávat i všeobecně. Víte, ono se to třeba špatně říká, ale já musím kolikrát medikům vysvětlovat, kdo zdraví první, kdo komu podává ruku a že nemůžu odcházet od zkoušky a říct tak naschle, jo, anebo mějte se. To prostě všechno záleží. Je to prostě profese pedagoga. Jak velký zájem je právě o váš obor? No to byste se divila. Máme tam teď v současné době 3 mladý kluky, který jsou jeden lepší než druhý a třeba začínají u nás už ve 3. ročníku. Já taky, abych se dostal, teda na místo, na které jsem se dostat chtěl, tak jsem musel začít dělat pomocnou vědeckou sílu od 3. ročníku už na fakultě. A každý den jsem docházel na ústav. A to ti mladí kluci dneska taky. Protože je přetlak, samozřejmě. Je přetlak? Ano, ano. A jak je to s dokončením studia? Jsou to skutečně studenti, kteří, když na tento obor nastoupí, tak už jsou odhodláni, že ho dokončí? Nebo je tam taky taková ta, jestli to můžu říct, pomyslná úmrtnost? Ne. Nemáme. Úmrtnost nemáme. Aspoň teda, já si nepamatuju, že student, myslím takové ty, kteří za něco stojí, jsou tam pochopitelně takový, kteří nejsou si jistí, co v životě vůbec by chtěli, ale to už je jedno, jestli by chtěli dělat toto nebo povolání, jako povolání, ale jsou to lidé, kteří, já se obávám, vůbec asi neví, co v životě by chtěli. Ale takový ty opravdu dobří, ti začnou a skončí. Tedy začnou v 25, skončí v 65, tak jsem to chtěl říct. Jak náročná je právě ta lékařská profese, protože tam to studium ani zdaleka nekončí? Ještě, že ne. Studiem to vlastně, promocí to všechno začíná, potom nastává atestace a u nás navíc ještě až po atestaci musí dělat zkoušky znaleckého minima, protože u nás všichni lékaři, co pracují, a nejenom lékaři i toxikologové, tak jsou soudní znalci samozřejmě. Protože jsme soudní lékařství, tak jsme v podstatě medicína pro potřebu soudu.
pro potřebu orgánů činných v trestním řízení, abych se vyjadřoval úplně přesně. Setkali jste se u vás na Ústavu soudního lékařství třeba s praktikanty nebo stážisty, kteří když tam přišli, tak to úplně nezvládali dobře, tu konfrontaci? Říká se to, já sám osobně jsem ani jednoho neviděl. Takže u vás ne, všichni? Opravdu ne. Říká, oni čas od času naši mladí asistenti přijdou a řeknou, byla tam nějaká mladá holka, trošičku se to, anebo oni mladé holky zvládnou hodně. Dokonce bych řekl, že zvládnou daleko víc, než třeba chlapi jako hory. O těm se udělá trošku špatně, ale já jsem to nikdy neviděl. Ovšem to, že jsem to neviděl já, neříkám, že to neexistuje. Ale neviděl jsem to nikdy, že by někdo musel odejít, že by se někdo mu dělo špatně, nebo že by omdlel. Vykládá se to. Já jsem se s tím nesetkal. Takže máte velmi statečné studenty. Ale ani ne. Spíš na ně klademe takové nároky, že na to nemají čas myslet na takovéhle věci. Když se vrátím k té první otázce, čistě hypoteticky, když se zamyslíte, je nějaký případ, který už jste třeba buď musel odmítnout, nebo u kterého byste si řekl, tohle já vzít nemůžu, tohle já dělat nechci? Vždycky případ, který se týká někoho, koho znám. Jednak ani ze zákona to nesmím dělat, ale jednak bych to ani nechtěl, protože člověk musí být naprosto nezaujatý. Musí k tomu přistupovat s pocitem, že všechno, čím se setkáváte, je pro vás úplně cizí. A je jedno, jestli to dopadne u soudu tak nebo tak. Prostě nikdy nikomu nepomáhám. A kdyby to byl někdo známý, já nevím, jestli by třeba podvědomně člověk nějak třeba se nechoval jinak, než by se chovat měl. Já vám moc děkuji za rozhovor i za váš vhled do profese soudního znalce z oboru lékařství. Já vám děkuji za pozvání. Přejeme spoustu statečných studentů. Já děkuji moc.